Takže čau, dneska budeme otevírat Build and Battle Stadium a tady máme prostě, dneska to budeme otevírat, jo, je to úplně super zážitek pro mě, nevím co pro vás, tak ale pro mě nejvíc, takže tady budeme mít 2 nějaký boxík plných karet a potom 2 nějaký rare karty z toho boxu nebo z té season. A tady budeme mít 11 balíčků a 121 karet a 7 kostek a 2 coiny. Takže jdem si to otevřít a tady máme můj blejskavý věrný nůž. Víte, jak to hezký? Takže jdu to otevřít a jdu to takhle otevřít. Aha, tak to se mi nepovedlo. Jsem bouchl do kamery, pardon. Ale kdybyste to teď neviděli, tak já to otevřu takhle, no. Takhle to otevřu. Tak. Dobrý. V mně úplně je to napětí, co z toho dneska vytáhneme, nebo anglicky pull out. Takže se takhle otevřeme krásně. Kdybyste si říkali, že to je poprvé, tak máte asi trošku pravdu. Takže takhle to otevřu. Takže tady takhle to vypadá, když v tom není ten box. Ano, takhle krásně to vypadá. Prázdná krabice. A nejvíc, co nás dnes bude zajímat, je asi... Já miluju ten pořad Horizont, takže já se na to koukám každý den, jo. A tady máme ten epický... Tady to je moje oblíbená část, kterou dneska budeme možná otevírat. A já vám ukážu, já jsem jakože jednou, když jsem byl malý, tak jsem dostala box, v kterém byly tyhle obaly. A strašně se mi to líbilo. Takže tak dneska budeme doufat, že tam dostaneme taky něco takového. Takže to takhle otevřeme a wow, to bylo hodně ASMR. OMG! 3 balíčky, 2 coiny, hustý jsou. A hodně kartiček. Ale podle mě na tom obalu nám to ukazovalo 11 balíčků. Ale to nejsem si teda moc jistý. Možná tohle bude jeden těch balíčků. A možná i tady to. Takže dneska si po mně otevřeme jenom jedno, ale tak já to prostě rozpočítám. Ano? Takže třeba Coca-Cola. To bylo moc jistý, že jo. Takže třeba dáme třeba Pokémon. Takže dneska otevřeme tady ten. Takže zase můj věrný nožík. Tak to jsem úplně prořízl, úplně někde jinde. Ale to je v pořádku, protože každý dělá chyby. Abych nebouchl takhle do kamery, jak se teď tohle stalo. Slyšíme tam prsty a otevřu to takhle.
Takže, ježiš, to je hezký, ale trošku to má damage, tady má to na straně trošku damage, ale to nevadí. Wow. Tak to mě překvapilo, já jsem nikdy neotevíral takovýhle jakože boxík, jako battle, build and battle, dobrý, tak si to otevřem. Oh my god! Tady máme balíčky dneska, to je dneska štěstí. Víte, v každém balíčku je 10 karet, jo? Takže a Viola, nebo tak já nevím, prostě jako, chápete. A máme tady dva takovýhle balíčky. A můj oblíbený, moje oblíbená season, teda, jakože, je to moje oblíbená season, protože to má ten obrázek, jo? Mně se extrémně líbí. Extrémně. A tady máme další. To je hezký. Ale teď se jdem kouknout, že... Oh my god. Já tady něco vidím. Já tady mám taky krásný takový papírek. Jdem se kouknout, co tam je. Tady jsou nějaký... Jo, tady jsou Pokémoni, který můžete v té season dostat. Tady to. Takhle to přiblížím. A dneska na videu si to odškrtneme. Takže vidíme krásný balíčky, ano. Krásné balíčky, dáme tady to na stranu. Máme tady pár krásných balíčků. Oh god. Takže takhle máme, dáme si je na chvilku na stranu. A teď rychle prodriftíme tady tím boxem. To se mi mega líbí dneska. Takhle vypadal ten box, když já zevnitř. A teďka ještě, jakže podle mě otevřeme tady to. Nevím, jestli jsou to jenom energitky. Já nevím, já fakt nevím. Jako. Takže tady máme krásný nějaký kód. Tak that's a lot of damage. Tak jo. Dneska otevřeme 3 balíčky a jestli tady to video bude mít 10 000 lajků, tak otevřu ty ostatní. A nebo klidně může to být třeba 1000 a otevřu další, tak to otevřu celý. Jako pro mě je to strašně důležité, že se koukáte, to je strašně hodný. A vlastně to je začátek mý kariéry, vlastně, kterou chci mít prostě vystavenou. A taky byl bych rád, kdybyste mi to dopřáli. Takže se koukneme takhle. Wow, takže máme tady krásný... Hele, kdybych neříkal správně ty jména, nebo je neříkal vůbec, tak se nedivte, jo. Protože já nejsem takový úplně jakože expert na ty jména. Ano, takže holo, nějaký. Energit. Energit, tady to jsou energitky, ano. Energit. To je damage. Tak já jsem tady dostal nějakou špatně vytisknutou kartu. Tak to je dobrý. Na nějakého hezkého Pokémona. Mně se líbí tady to, jak mají červeně napsáno. Jo, tohle jsem dneska dostal ještě. Tady to taky. Jo, tady to se mi hodně líbí. Tady jsou nějaký very cute Pokémon. Nějaký tady určitě budou 2krát. A tady... Hezký. Máme 2krát tohle. Tohle taky. Tohle taky. Tohle taky. Tohle taky. Taky.
A tady máme... To si fakt děláte srandu. Jako tohle. Yes. Dneska mám nějaký štěstí, že jo? Úplně jsem dneska úplně opět. Takže... tyhle karty si dáváme na druhou stranu. A teď se jdeme kouknout na první balíček, který dneska otevřeme. Dneska musíme se udělat štěstí a otevřít si tady ten. Takže takhle si to otevřu. Pardon, já jsem se otevírám mimo kameru. A já to otevírám teda takhle. Nevím jak vy. Teď to bylo smooth like butter. A máme tady někdy kodík. Takže to rychle prodrištíme. Tak. No jsem asi viděl, co jsem neměl. Takže tady. Wow. Magneton. A to je krásný Pokémon. Magneton, toho znám hodně dobře. Ale Floragator, já nevím, jak se vůbec čte. A tenhle Pokémon se mi líbí, protože já mám rád tady toho Pokémona. Holokarta. A Energit. Tak to je dobrý. Tohle se mi hodně líbí. To dáme sem. Tak mamka mi dovolila ještě 2 balíčky. A tady si je otevřem. Bude to jedna takovýhle, každý jiný. Dobrý. Děda. Dobrý. To prodriftíme. Dneska, teď jsem to neviděl. Wow. Tady. A další holokarta. A tahle je moc hezká. To dáme taky tady do rohu mezi holokarty. Takže mám tady poslední balíček dne. Takže tady otevřem. Oh my god, já to úplně cítím, jak otevírám ty balíčky, to je tak úplně příjemnější. Tady máme zase šedou, takže to celý prodriftíme. Teď jsem zase neviděl. Takže tak. Wow. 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 Tak to je pro dnešek všechno. Děkuji za pozorování a čau příště.